Tak čau, já jsem Lešovera, tentokrát to za mnou vlog a omlouvám se vám za špatnou kvalitu videa, ale za to já už nemůžu. Je to třeba přes tu novou kameru, ale já tady nemám počítač, já mám bednu, abych mohl přes Firewire koncovku to dát do pinejkla, tak můžu teď jenom na kartu, která má hroznou, ale hroznou kvalitu. Jako ono, když se takhle kouknete na nějaký detail, jo, to ono není až tak těžká ani. Když kouknete takhle na nějaký detail, to není zase děsný, jako to musíte uznat. Není zase ani nejlepší, takže takhle, když se kouknete, no, uvidím, co z toho vznikne. A jestli to ještě vůbec přijde na YouTube, protože abych se neudělal akorát ostudy na YouTube. Se teda projet na motorce s dědou, ale nečí dostatek a možná koukám, že kdybych si dal čeltovku, jako tak mě líp uvidít. Asi Ben od vedle. Pardon, teď já takhle musím na tu kameru. Jako koukám, že to akorát zaberu svůj obličej. Víc bych tam ani nezabral. To mám takhle úplně natálou ruku. No tak to už je jedno. No tak já už teď asi půjdu pomalu zpátky. To byl jenom takový rychlej vlog, já koukám, že dědou se zase rozčiluje. Už jdu! A dědou se zase rozčiluje, že nejdu, no. No takže za tohle krátký nekvalitní video líbilo, že by aspoň ohodnete prostě lajkem. Kdybych, že mám takovýhle krátkých vozíc chaty. Vlastně z chaty, ano. Kde je chata vůbec? Já nevím, kde. No mám prostě někde chata, dělám se rozčule. No tak čau, no.